počítač. To znamená, vy když si připojíte ten počítač, tak vlastně to, co máte na tom monitoru, se vám ukáže na tom dataprojektoru nebo na tom panelu. A když se potom dotknete té plochy, tak aktivujete vlastně levě a pravě tlačítko myši. To znamená, všechno, co jste předtím dělali myši, děláte na té dotykové tabuli. Tohle je vám všem jasný? Tak začneme kabely, zapojení. Je potřeba k tomu panelu se připojit kabeláží. Je to úplně stejně jako toho dataprojektoru. Je potřeba připojit kabel HDMI a USB. Když připojíte kabel HDMI, tak vám vlastně přes ten kabel HDMI jde obraz a zvuk. Když chcete, aby vám fungoval ten dotyk toho prstu, je potřeba připojit kabel USB. Když nepřipojíte HDMI, nepůjde obraz zvuk, když nepřipojíte USB, nepůjde dotyk prstu. Tak, toto je taky v pohodě. Tak. Oproti dataprojektorům je tady obrovská výhoda a odpadly dvě základní důležité věci. Není potřeba nic kalibrovat, není potřeba nahrávat žádný software. To znamená, když přijdete s jakýmkoliv počítačem, tady chytnete nějakého pána na ulici, tady bude mít noťaz, zacvaknete mu tam ty dva kabely, automaticky to naskočí a není potřeba nic kalibrovat, není potřeba nic nahrávat, je vám jedno, jestli tady svítí světlo nebo jak to prostě tady, to úplně všechno prostě bez problémů. Tak, dotaz k tomuto. Tak, takže já teďka vám řeknu, jak televizi nebudu vypínat, tak to nenabíhá, nevypíná se, nečekáme. Tak, když přijdete, já doporučuji spojit kabely, zapnout počítač a když ráno přijdete, tak tady vám bude svítit červený světýlko. Je to, když máte televizi doma. To znamená, že přijdete, kliknete na to tlačítko a ta televize vlastně vám naskočí tady do tohoto módu. Je tady ještě někde ovladač, já nevím teďka, kde je. To je jedno, ale co jste to vytahovali, já to chci říct. U té televize je i ovladač, ale je tam zbytečně moc tlačítek. Čím víc tlačítek vám zkušenosti na školách je a všichni mačkají, tím se můžete dostat někam, kam nechcete. Tady vpravo na té televizi máte ovladací panel, kde máte všechny tlačítka, které pro tu prezentaci budete potřebovat. Není potřeba ten ovladač vůbec vytahovat. Tak, to znamená, vy přijdete ráno, tady bude svítit červený světýlko, kliknete a ta televize se uvede tady do toho módu. To znamená, že tady v tomto módu vlastně vy máte možnost si zapnout buď jakoby bílou tabuli, to znamená, když byste potom chtěli psát jako po bílé tabuli, anebo si zapnete počítač. Tady v tom spodním okýnku vlastně máte teďka tlačítko HDMI, to znamená, když na něm kliknete, tak vám naskočí ten počítač. Ono to pozná, kdybyste ty kabely neměli připojený, tak to tlačítko HDMI tam není. Tak, když se teďka budete chtít vrátit na zpátek, to je druhý tlačítko, máte tady tlačítko do mečů, kde se vždycky vrátíte na zpátek tady do tady této plochy. V případě, že budete chtít zapnout mód bílé tabule, když budete chtít napsat prostě jak na bílou tabuli, nemusíte zapínat počítač, ten mód bílé tabule je přímo v té televizi. To znamená, tady si kliknete na whiteboard a v tuto chvíli se vám zapne bílá tabule. Já si ještě odsud vezmu, tady jsou VPN. Jestli máte někdo nějaké dotaz, teď se zeptejte, než to vytáhnu. Tak, vy tu tabuli nebo ten panel můžete ovládat buď normálně prstem, to znamená, že na to můžete malovat, je tam až 32 prstů současně, to znamená, můžete na to malovat až 32 prstů současně. To se musí vyzkoušet. Máte k tomu elektronický pero. S tím, že u toho elektronického pera, když tak si ho vždycky ošahejte, je na jedné straně ten hrot tlustý a na druhé tenký, kde vy si můžete na každý ten hrot nastavit různou tloušťku pera a barvu. To znamená, já tady mám nastavenou teďka tenkou červenou, když budu chtít přestavit tu barvu, kliknu si, vezmu si ten hrot, tady máte tušku, kliknete, tady naskočí paleta barev, dáte si tloušťku, která je žlutá. Tady budu chtít přidělat na modrou, dáte si modrou, máte modrou, přidělala jsem mě. Přidělala do druhé. Já jsem přidal na obě strany. Tak, s tím, že vlastně máte jednu druhou stranu, tak když to chcete smazat, normálně vezmete dlaň a takhle to normálně snažíte dlaň. Takže ono to rozpoznává tenký hrot, tlustý hrot a když tam dáte dlaň. Teďka, výhoda u toho módu té bílé tabule je, že když máte klasickou bílou tabuli a popíšete si vy, jo, tak ji musíte vždycky smazat jakoby a pokračovat dál. Tady si kliknete na stránku plus a jedete, píšete dál. A vrátit se dál zpátky. Ano. Tady máte vždycky šipky doprava doleva. Můžete si těch stránek tady udělat pak nespočetně prostě kolik chcete. To pero, máte tady takovýhle chlívek, tak se tady na magnet dají ty pera jakoby pověsí.
K tomu peru ještě. To pero, já tomu říkám elektronický pero, ale je to normálně umělomodný výrýsek. Takže to pero, teďka já střelím od pasu stojí asi 300, podle mě stojí to pero. Takže není v tom žádná elektronika, jak bys měl škrávu vozem, rozšlapal to prostě a zlomil to pero pořád bude fungovat. To je prostě umělomodný výrýsek od toho počkanice. To těm dětskám neříkejte. Já to říkám, právě to říkám jenom vám, já to dám neříkám, abyste o tom věděli vy. Protože u starých dataprojektorů, u starých tabulí většinou to pero bylo elektronicky, kde to byla elektronika, to spadlo, to pero se rozletilo na 1000 kousků a bylo třeba 2500 všude. Jo? Samozřejmě, můžu vás poprosit na tady. Samozřejmě, že to funguje, když vezmete jako jakýkoliv jiný předmět. To zase říkám jenom vám, dávejte si pozor, když vezmete nějakou propisku, nevyhráváte, tak některé ty propisky ze spodu mají, použijete prostě k tomu ty originální pera. Ta propiska tady má kovový hrot a mohli byste se to poškrabat. Já přijde překláděčka, kde mám svou televizi a budu mlátit pěstí, to znamená, že ten povrch je jakoby hodně, není náchylný na rozbití, prostě to normálně duší pěstou a je stvrzený skla. Do dneška to píšu klíčem, tam nepodařilo se něco zničit, ale říkám to dopředu, kdyby náhodou někdo na to chtěl rýt něčím, tak jakoby je to dobrý. Já jsem nezapám guma na tušce. Prosím? Guma na tušce. Ne, jako jestli to nezaputla něco. Ne, hlavně kdybyste to chtěli umývat, ono to zapatláte tím, že na to třeba budete dělat prstama. Normálně vemte okenu a normálně to nastříděte okenu, se tříte normální hadou. Není v tom žádný problém. Jediný, co neberte na to ten pískový cív. Stalo se nám na škole, že to na to vzali, ne na tabuli zřeli ten povrch z té tabule. Tak, teďka, to, co tady vy si namalujete, tak tam bude v té televizi tak dlouho, než tu televizi vypnete. To znamená, že vy v té hodně můžete kombinovat počítač, bílou tabuli, můžete takhle přeskakovat z jednoho na druhý a vždycky to popsané na té tabuli tam bude, než tu televizi vypnete, tak vám to tam furt bude. Tak, když se teďka chcete přepnout na zpátek na počítač, kliknete na domeček, kliknete si na hádaníčko, jedete teďka na hádaníčko. Ano. To, co mám na té tabuli, můžu dostat i do toho počítače? Můžete si to uložit a tady máte vlastně vstup na flešku, můžete si to dát na flešku a z té flešky to můžete přetáhnout do počítače. Jako přetáhnout to tam nejde. A nebo můžete použít pak mod bílé tabule v tom softwaru, který vám teďka ukážu. Jo, tam je jakoby mod bílé tabule, když nebudete chtít zapínat žádný počítač, nic, můžete malovat přímo do té televize. Já vám teďka pak budu ukazovat ten software, který z nás si před nějakým časem spolu tady probírali, taky tam máte samozřejmě mod bílé tabule, můžete na to malovat taky. A to malujete přímo do počítače. Tak, proběhne ty tlačítka. Takže máte tady tlačítko na vypnutí, zapnutí a ono má 3 funkce. Takže krátkým stisknutím toho tlačítka tu televizi zapnete. Když to budete chtít vypnout, tak to tlačítko zmačknete a držíte ho tak dlouho, že tam naskočí taková tabulka a pak ta televize začne odpočítávat a normálně se jakoby vypne. A třetí mod je, že když budete chtít si něco připravit, aby ty děcka to neviděli, tak na to krátce kliknete. To tlačítko zůstane blikat červeno-modře, vy tady vidíte obraz, vy si tam něco nachystáte a až budete chtít, aby ty děcka to viděli, tak na to klepnete nebo klepnete na to tlačítko, no to naskočí na zpátek. U dataprojektoru se to jmenovalo myslím Blank nebo nějak tak. Jo, ta televize se nevypíná, ona vlastně vypne jenom podsvícení. Takže vy to můžete hned nahodit. Oproti dataprojektoru u té televize je jedno, jestli tu televizi zapnete 100krát nebo 10 000krát, tady je to úplně jedno, tady je to ledkový zdroj, tady je to prostě úplně jedno. Životnost, teďka jako může něco nařízený pan ředitel, pak nevyhodí z okna, je tady 50 000 hodin životnost toho panelu. To znamená, teoreticky vzato je jedno, jestli s tou tabulí budete svítit hodinu denně nebo 5. Když byste tu tabuli používali nebo ten panel používali 5 hodin denně po dobu 200 pracovních dnů, tak vysvítíte za 1000 hodin, takže to máte na 50 let. Ta televize tady bude de facto díl než já. Jo, takže u dataprojektoru máte třeba 3000 hodin, takže každý 3000 hodin nová lampa, tady je 50 000 hodin, tady je víc jak 10násobek životnosti toho té lampy. Tak, jedeme dál. Domeček, víme, na co je? Tak, teď je tady jako tlačítko, taková šipka na zpátek, jsem do dneška nepřišel na co je, takže nevím, čemu to je. Tam je šipka na zpátek, nevím. Tak, potom je tady takovýhle prst, kterým vy si můžete vypnout do těch prstů. To znamená teďka, já jsem si to deaktivoval, při vždycky dotyku mě to napíše bacha, máš zavřený ten dotyk toho prstu. Používá se to na školách, třeba vy přijdete na test nějaký obrázek a vy když se otočíte do tří a takhle potom budete klepat, tak vám to může pod těma rukama skákat a můžete přepínat obrázky. Tady ne, tady já to mám prostě teďka reaktivní. Tím stejným tlačítkem, kterým jsem to vypl, tak tím stejným tlačítkem to zapnu.
Tak, vedle toho je tlačítko zmražení obrazu, to si pamatujete z data projektoru. Jo, to znamená, že vy si zmrazíte tady obraz, třeba vy děcka nachystáte písemku, zmrazíte obraz a vy si můžete nachystat další látku a až to vlastně zmačknete znovu, tak vám tam naskočí pak ten stejný obraz na tom počítači. Poslední dvě tlačítka, zesilování, zeslabování zvuku. Tady v té liště je 45W ozvučení. To znamená, bez problémů s tím ozvučíte komplet celou místnost. Tak a plus tady jsou vestavěny mikrofony. To znamená, v případě, já teď dám příklad, kdybyste měli ve třídě 20 děcek, 10 děcek bude doma, nemocných třeba 10 děcek bude ve třídě, a nebo řeknete, máme tyto dvě tabule, tady potřebujeme spojit jednu třídu, můžete si do toho počítače nahrát ty Teamsy nebo silné Zoomy a v tu chvíli můžete používat tyto mikrofony, tyto reproduktory, můžete v uvozovkách vést jakoby hodinu ve dvou třídách. To je první věc. A druhá věc je, že my v tom našem softwaru jsme teďka udělali funkci nahrávání. To znamená zase v případě, že to nebudete chtít posílat online ven, ale budete mít děcka doma, tak vy tu hodinu můžete komplet celou nahrát. To znamená, my nahráváme všechno, co se děje na té televizi. Jestli budete přepínat mezi programama PowerPoint, Word, Excel, nějaké hodiny a tak dále, všechno nahrajeme. Nahrajeme to včetně zvuku, uděláme z toho na konci film a vy to těm dětskám můžete poslat jako video nebo na YouTube, aby se na to podívali třeba s denním, s dvoudenním zpožděním, jako by v té hodině seděli. Dotazy teďka nějaký? Všechno víte? Na koncu zkoušíme. Tak, jdeme na ten software. Vy ho podle mě někteří znáte. Jmenuje se eTabule. Je to software pro tvoření učivo. My jsme tam dodělali nějaké funkce, zlepšili jsme to, teda doufám, zjednodušili jsme ovládání a tak dále, trošku jsme tam přidělali nějaké věci. A je to software, který můžete nahrát do všech počítačů na škole, můžete si ten software odnést domů, připravovat si ty hodiny doma, můžete si to nahrát na všechny zařízení. Je to software, ve kterém si tu hodinu tvoříte. To znamená, řeknete teďka potřebuji něco do matiky, do zeměpisu a tak dále, je to univerzální software, ve kterém si tu hodinu vytvoříte. Ten software funguje podobně jak PowerPoint Word, to znamená, že ta prezentace může být jednou nebo třeba 15 stránková. To znamená, většinou na školách to funguje tak, že na první stránku napíše ten učící nebo ten učí zeměpis 2a, na druhou stránku tato hodina bude o třeba České republice, na další stránku dáte kraje, popíšete je, řeky, města a tak dále a na poslední stránce vy těm dětskám připravíte nějaký test, abyste zjistili, jestli ty děcka tady v té hodině spalí, anebo jestli si něco pamatují nebo to budou zkoušet. Já se vám teďka pokusím jednoduše ukázat, jak se ta hodina tvoří. Na začátku vás upozorňuji na to, že jsem nikdy v životě neučil a něco jsme ten software vyrobili, já vím, jak funguje, ale neučil jsem, takže musíte si to poskládat pak ty kroky ví. Takže první krok, který já bych dělal, tak je, že bych si nastavil pozadí. Vyvolání toho nastavení pozadí máme 3 způsoby. Tlačítko stránka, máte tady pozadí. V případě, že se nebudete chtít zdržovat kliknutím na stránku na pozadí, tak když se podíváte na tu ikonu, tak je přenesené jako tlačítková volba do té horní lišty. Je to Můžu vás prosím přerušit, kdybyste teď to vaše povídání nahrál, tak byste nám to mohli dát do Teamsu i pro ty, co tady dneska ne, protože když to tvoříte, tak to nenahraje. Aha, tak ne. To až pak to budete mít jakoby celý. Paní to nahrává dopředu. Takže první možnost je tady, druhá možnost je nahoře, anebo třetí možnost je, že dáte pravý tlačítko myši na ploše. Pravý tlačítko myši na ploše funguje tak, to jsem vám zapomněl říct, že zmačknete, podržíte po dobu vteřiny 2 a naskočí vám pravý tlačítko myši. Takže když s dětskama budete něco dělat a budete chtít, aby ty děcka tam posouvali, tak jim řekněte první, jak si rozmyslí, co chcou udělat a pak to udělají, protože některé děcka dojdou, zmačknou a teprve přemýšlí, co chcou udělat a vám se rozbalí pravé tlačítko myši. Tak, to znamená, kliknu na tlačítko pozadí a teďka mi naskočí tabulka, ve které mám rozřazené jediné možnosti v těch okýnkách. To znamená, vždycky, když si budu chtít teďka vybrat, jestli budu chtít čtverečkovaný papír, linkovaný papír, barevný papír, nebo tam budu chtít něco vložit, tak si prvně musím to okýnko zaktivovat. To znamená, tady máte třeba u barvy, zakliknete si a teďka v tuto chvíli vlastně nastavuju barvu. Takže jedna barva, když budu chtít přechod z červené do zelené, zakliknu si druhou barvu, zelenou. Když nebudu chtít barevný papír, budu chtít vodorovné linky, tak tady si můžete nastavit rozestupinek. To znamená, když budete chtít psát, když budete klikat, tak já mám pocit, že tam naskočí hodnota 600 a zůstane tam jedna linka přes celý. To znamená, můžete si prostě ten rozestup těch linek nastavit. S tím, že paní učitelka minule na škole v Dumělech nám řekla, že by chtěla udělat linkovaný papír pro psaní,
To znamená, že jsme udělali jednu linku tlustou, dvě tenky, jednu tlustou, dvě tenky, aby prostě jste si mohli psát. Tak, linky jdou i vodorovný, či svislý, to znamená, že tady si zase můžete nastavit rozestup a tím pádem vás napadne, že můžete tyto dvě funkce mezi sebou nebo spustit současně, máte si selekcionovaný papír, kdybyste ho chtěli barevné, můžete ty funkce zapnout všechny současně. Dotazy? Máme všechno, víme? Tak, teďka, když tam budete chtít vložit obrázek, který máte stažený třeba z internetu, máte ho třeba na ploše, tak si kliknete na tlačítko obrázek a u toho obrázku jsme teďka udělali nově, že můžete to pozadí složit. Tam můžete dát jeden obrázek přes celý, anebo se tam dají dát 4 obrázky současně. To znamená, když tam chcete vložit obrázek, dáte nahrát obrázek, najdete si obrázek v počítači, dáte tlačítko OK, má to tam vložené. Tak s tím, že vždycky je pravidlo, že cokoliv tam budete vkládat jako pozadí, je nastavený pevně a nelze s tím pohybovat. Je to z toho důvodu, že když tam pak dětskám dáte ty správné odpovědi a to pozadí by bylo tam jakoby neuložený napevno, tak ty děcka vám omylem to pozadí můžou vzít a odstřelit vám pryč. Proto cokoliv tam dáte jako pozadí, tam nastavený pevně, nelze s tím pohybovat. K tomu pozadí, my jsme teďka to dodělali, já jsem to ještě neskoušel, jsme teďka dodělali funkci, že si k tomu pozadí můžete dát zvuk. Takže vy, když budete učit přírodopis, třeba dáte tam les, tak tam můžete dát šumění lesa nebo šumění vody a vy, když na tu stránku najdete, tak se automaticky rozjede třeba nějaký zvuk. Tak, teďka k těm pohyblivým odpovědím, já tomu říkám pohyblivý odpovědi, to znamená, že vy tam teďka budete dávat text, nebo já tam teďka dám města, můžu tam dát řeky a tak dále. Takže na této liště teďka se vkládá textový pole. Když se podíváte na ty ikony, napadne vás, kterou ikonou se vám dává ten text. Jo. Takže kliknete si na Ačko, kliknete někam do té plochy a teďka vlastně se vám otevře jako i textový editor, kde si můžete nastavit fond písma, styl písma, velikost písma, barva písma a tak dále. A teďka si začnete psát ty pohyblivé odpovědi. To znamená ty správné odpovědi. Tak. S tím, že v případě, že teďka bychom dali tlačítko OK, tak je to jakoby blbě, protože z toho uděláte jakoby jeden objekt. To znamená, že nemůžete s jednotlivými řádkama hejbat solo. Takže tady máte potom rozdělit podle řádků. My jsme se snažili ty popisy dělat prostě česky. Takže jsme tam se prostě rozdělit podle řádků. V tuto chvíli, když dáte tlačítko OK, tak jsme docílili toho, že mám jednu pohyblivou odpověď, druhou třetí. Tak máte nějaký dotaz teďka k textovým poli? Všechno víte? Když byste třeba dělali do češtiny diktáty, vy si můžete napsat diktát, kde vy necháte měkký i, tvrdý i. Buď děcka můžou dopisovat normálně tuškou jakoby měkký i, tvrdý i, anebo si tady potom dáte měkký i, tvrdý i, to měkký i, tvrdý i se dá namnožit, tak děcka budou brát a takhle dotovat správné odpovědi, jak se to namnožuje, všechno vám za chvíličku ukážu. Tak, nenapadá vás něco do toho textového pole nějaký dotaz? Já bych měl vám třeba, no. Já mám dotaz ještě mimo tady toho, ty si můžu stáhnout i do těch starých tabulí? Ano. A funguje to úplně stejně? Kolik tam toho může být? Prosím. Kolik tam toho může být z těch? Slov? Kolik chcete? A může se pak přidávat, že teď to uložím a přidávat z další. Ano, můžete. Tak, takže žádný dotaz to nenapadá vás teďka? No, nějaký, dá se mu dát rámeček a barevný pod pozadí tady těch... Dá, ale já jsem teďka myslel na něco jiného. Nenapadá vás teďka u toho textu něco? Když tam vložíte ten text a dáte ho tam třeba velikost 10 a budete ho chtít zvětšit, tak tady za pravý spodní roh ho můžete ten text potom ještě zvětšovat, zmenšovat a tady ho můžete natáčet. To jsou dopadní obrázky na čtení. V uvozovkách. Tak ještě teďka jsme dodělávali druhou věc, kterou jsme neměli. Když jsem otevřel to textové pole, tak tam bylo možnost nastavit barvu toho textu, ale v tu chvíli, kdy to uděláte v tom textovém editoru, tak všechny řádky se vám nějak zbarvují. Takže vy, když teďka to chcete udělat jednotlivě, kliknete na kyblíček, barva a můžete si každý ten text jakoby předělat na jinou barvu. A může být na jednom slajdu víc těch textových polí? Jako, když jste vyvolal tu nabídku, napsal jste tyhle 3 města, Teď to udělám znovu, můžete to udělat i nekonečně mnohokrát. a pak když to tam dám zelený, tak ty první 3 budou zelený, když to udělám rovnou v té nabídce? Když to uděláte v tom textovém editoru a dáte barvu, tak budou všechny barvy stejné. A když udělám nový textový pole a tam dám jinou Začínáte barvu, znovu. budou Začínáte znovu, takže tam to bude černý a nastavujete a vkládá se to tam jako další objekty. Takže toto máte textový pole. A teďka se k tomu dají vložit ty, já tomu říkám pohyblivý v odpovědi třeba obrázky. Hrady mě teď napadají. Napadne vás teď, jak se vkládá obrázek?
Vedle Ačka. Kliknete si na ten balón a teďka tahem z levého horního do pravého spodního rohu si určíte základní velikost toho obrázku. A vy, když pustíte, tak automaticky vám to otevře cestu do tohoto počítače, že si teďka krámujete, co tam dáte. Já tam dám třeba tuhle tabuli, dám tlačítko OK. A v tuto chvíli jsem docílil toho, že tady mám jeden obrázek a tady mám teďka jako pohyblivou odpověď text. Ty funkce jsou u toho úplně stejné. Když ten obrázek pak chcete zvětšit, zmenšit, vždycky, když na něho kliknete, tak vám vpravo dole naskočí ušipky, kterými se to dá zmenšovat a vlevo nahoře se s tím dá jakoby otáčet. Tak a potom to vlastně funguje tak, že vy vyvoláte někoho z nějaký děcka z lavice, Praha, já třeba vezmu Brno, dám semka, Ostravu dám semka, vy teďka ten objekt dotáhnete, řeknete, dobře, kliknete, řeknete, toto máš blbě, toto třeba patří sem, a tak dále, tak dále. Můžete to celý popsat těm dětskám a říct tak, a budete vykonávat další. Třeba u starých softwarů byl problém, že když jste měli 20 děcek a oni vám ten jeden slide popsali, jste ten software museli zapnout, znovu vypnout, neuložit to a tak dále. My jsme to dělali funkci, kde tady vlevo kliknete nahoře na tu šipku a vrátíte celou tu stránku do původního stavu. Takže zapamatujte si tady tu šipku vlevo nahoře. Je to šipka. Když na ní kliknete, tak ta stránka se vrátí do původního stavu, ve kterým byla spuštěna. Takže dávajte si pozor, když budete si tu stránku doma tvořit a neuložíte to, tak co se stane, když to zmačknete? Bude všechno se smažete. Jo, tak si dávajte pozor na to, abyste to nesmazali, paní nenávideli. Jo, to znamená, já doporučuji udělat si ty stránky, dát soubor, uložit, jakou udělat si s tomu normálně nějakou hodinu a pak si s tím dělat, pak si to zkoušejte, představujte a tak dále, ale bacha. Já jsem dostal na škole nadali, že paní se s tím tam celá půl hodiny klikla na to a všechno zmizelo z stejné stránky. Takže dávajte si na to pozor. Tak nějaký dotaz k textovým polí k obrázkům. Já ještě do ty obrázky nějak uzamknout, aby děti nemohly ten obrázek zvětšit. Když tady dostanu se k tomu, jo, jde to jenom postupně, jo. Tak, teďka, vlevo nahoře máte plusko, kterým si přidáváte jednotlivé stránky, to znamená, teď tu prezentaci dělám více snímkovou. Takže když budu chtít udělat jednoduchý počínání pro děcka, tak si dám 1 plus 1 se rovná, 2 plus 2 se rovná, 3 plus 3 se rovná. Tak, já z tohoto teďka chci udělat normálně jenom jakoby překloupu, děcka vezmou v tušku, budou tam dopisovat správné odpovědi. Takže v tuto chvíli to nepotřebuji rozdělovat podle řádku, dám tlačítko použít. Teď si to zvětším a teďka v případě, že ten text nebo obrázek budete chtít na té ploše zamčít, nebo budete chtít, aby ty děcka to nemohly zvětšit, zmenšit a tak dále, tak je to všechny podfunkce jsou schovaný pod pravým tlačítkem myši. To znamená, kliknete na pravý tlačítko myši, vám se rozroluje nabídka, kde máte funkci zamknout. Ta funkce zamknout je rozdělená na 3 možnosti. Vy můžete zamknout pohyb, v tu chvíli s tím nelze pohybovat, ale lze to furt zvětšovat, zmenšovat a otáčet. Pravý opak je velikost. Vy pak s tím můžete hýbat, ale nemůžete to zvětšovat, zmenšovat a otáčet. A nebo třetí možnost, kterou já teďka použiju, která souvisí i s pozadím, tak je ta, že vy můžete zamknout všechno, zamknout obojí a je to jako by pozadí. Proč pozadí? Říkáte, mám 2 možnosti, no máte možnost. Jeden obrázek pozadí, 4, ale někdo řekne, já těch obrázků na to pozadí chci 6. A my tu možnost už tam nemáme. Takže jsme to udělali, takže dáme to zamknout, vy tam těch obrázků si dáte 6, na každém dáte pravý tlačítko myši, uložíte to na plochu a dáte si z toho pozadí. Jde to vrstvy. Co to znamená? No, jakože máte obrázek, na to dáte psaní, jako prostě vrstvy a pak si prohazovat vrstvy mezi sebou. Můžete, ano. Zase pod tím pravým tlačítkem myši, pak já vám to ukážu, je, že si můžete dát obrázky a můžete si nastavovat, který ten obrázek do které vrstvy, nebo jakoby, jestli máte zasadový dopředu a tak dále. Jo, protože jestli si napíšu texty, já to zakryju obrázky, ptám se, co to je, oni to uvolnou a já jim vyměním tu vrstvu a nemusíte, máme tam třeba, na tady toto jsme mysleli taky, a máme tam funkci trojím klikem smazat. To znamená, že vy dáte příklad, napíšete, necháte tady třeba na výsledek nějaký okýnko, tam dáte výsledek, překryjete to čtverečkem a když na něj nekliknete 2krát, ale dáte 1, 2, 3, tak on zmizí. Takže můžete dát 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ty výsledky si všechny objeví.
Tak, to znamená, teďka děcka by vzali tušku, začali by dopisovat správné odpovědi, ale my tady máme někde peníze. Tak, a vy teďka ty peníze z té galerie můžete takhle vytáhnout. Tak, teďka si tady dáme třeba tohle. Dáme třeba tohle. Tak. A je to teďka už tak, jak já jsem to nastavil, teďka funkční ta hodina, můžeme to už teďka používat, nebo ještě ne? Ještě to namnožení, ne? Tak. Jak to namnožím? Jo, všechno je pod pravým tlačítkem myši, takže já si to takhle označím, dám si pravý tlačítko myši a teď tam máte dvě možnosti. Buď je tam zdvojit jenom, anebo znásobit. Někdo řekne třeba, že to chce jenom zdvojit, protože chce, aby ty děcka toto udělali z 1 korun, toto z 2 korun a tady koruna 5 korun, aby se naučili ty peníze používat, já nevím proč. Někdo třeba řekne, mě to je jedno, mě jde o to, jestli ten výsledek je správný, když to udělá ze samostatných korun. Takže já dám teďka nekonečno. Já si to uložím a teďka vezmu tušku, nastavím si barvu, tloušťku pera a začnete dopisovat teda ty odpovědi. Tak? Když budete chtít hejbat s těma obrázkama, musíte se přepnout vždycky na tu tušku, na tu šipku, pardon. Tak a vy teďka přijdete, budete to chtít vyhodnotit, vezmete si zelenou, řeknete, hele, máš to správně, ale příště to vem a bude to ze 2 koruny. Toto je správně, toto je správně. Tak a vy teď řeknete, máš to dobře, tak a teď, když budu chtít vyzkoušet další, udělám co? Šipka. Kliknu na tu šipku, tím se mi to vrátí jako do původního stavu a můžete vyzkoušet tu třídu komplet celou. Takže od uložení se potom maže. Prosím? Od uložení se maže. Vy jste řekl, teď si to uložím. Ale pozor, já to vysvětlím za chvíli, já to ukládám jakoby funkcí. Ta disketa, demkni, ta disketa slouží k uložení aktuálního stavu stránky, ne k uložení celé prezentace. Takže vy, když tu prezentaci budete chtít uložit, kliknete na tlačítko soubor, máte tady uložit jako a vy si uložíte celou tu prezentaci stejně jako PowerPoint Board. Na co mačkám já, tak já, abych se s tím nezdržoval, tak já tady mám disketu. Ta disketa vám slouží k tomu, že si ukládáte aktuální stav té jedné stránky. Takže vy, když dám příklad, vy přijdete do školy a řeknete, ježišmarja, tady mám chybu. Tady toto potřebuji, aby bylo dole, toto nahoře, ale když kliknete, tak se nám to vždycky vrátí do toho původního stavu. Takže vy to vezmete, přestavíte si to a teď kliknete na tu disketu. Takže v tuto chvíli, když cokoliv s tím uděláte, tak kliknete, tak už se mi to uloží do toho nového stavu. Takže ta disketa je ukládání aktuálního stavu té jedné stránky. A jedné stránky na pořád? Nebo to potom zase musím přes ten soubor? Na pořád. Já doporučuji jednu věc. Já doporučuji, abyste si tu prezentaci udělali, nechali si ji někde uloženou a vzali si ho tam kopii. Protože když potom mi přijdete jako PowerPointu Wordu a s těma dětskama budete pracovat, teď vám zazvoní, vy nestíháte, kliknete na křížek a omylem dáte ano, tak to všechno do té prezentace uložíte. Tak jste nějak PowerPointu ve Wordu. Takže já doporučuji si udělat tu prezentaci a potom ji nechat jakoby si doma třeba nebo někde v počítači jakoby kopii, nebo originál a to kopii si jako brát. Kdyby se vám toto stalo, že tak si to máte v pohodě. Tak, někdo, no. A když si představíme, jak budu dělat ty jednotlivý žáky po sobě a budu kvůli zpětné vazbě chtít uložit výsledek práce každého z nich. Soubor? Uložit jako, napíšete zeměpis, angle, nebo pospíšil. Ale myslela jsem jakoby třeba pro aktuální porovnání, dá se jenom tou aktuální disketou a pak vlastně přihrát na tu stránku a vytáhnout to znova. Ne. Vy když to jednou kliknete na tu disketu, tak už to do té stránky všechno uložíte. A není cesty zpět v úzovkách. Takže když budete chtít si uložit každého toho žáka, jak pracoval, tak dáte soubor, uložit jako a k tomu nadpisu napíšete pomlčka angle, pomlčka pospíšil, pomlčka novák a budete mít od každého jakoby kopii a ty prezentace budete mít komplet 3. Jde to udělat ještě tak, že bych měla pro každého extra stránku a pojmenovat jenom ty stránky, kde změnit jako jméno ty stránky. Pravý tlačítko myši na to a můžete si tady napsat přejmenovat stránku, tam je to nahoře. My jsme to teďka dodělávali. Můžete si ty stránky pojmenovat. Jo, tímto si můžete mezi sebou jakoby posouvat, můžete si nastavit, že budou když tam dáte pozadí na jednu stránku, tak vždycky, když kliknete, tak vám ta stránka naskočí s tím pozadím třeba. Řeknete, budu tam mít, notovou slovu.
Když budete učit jakoby hudebku, můžete dát notovou osnovu, abyste to tam nemuseli vždycky vkládat, tak to tam dáte na první stránku, dáte nastavit pozadí a vždycky, když to prostě bude naskakovat, tak vám naskočí znovu jakoby s tou notovou osnovou. Tak, teďka. Máme novou stránku, máme tady třeba něco do zeměpisu, nějaké jednoduché věci. Na pravé straně máte vlastně galerii obrázků. To znamená, když na to kliknete, vlastně v tom horním okýnku máte jednotlivé složky a vždycky, když na to kliknete, tak v tom spodním okýnku se vám objeví ty obrázky, které v tom jsou. To znamená, teďka vy si označíte obrázek, který chcete použít a můžete ho vložit buď jako pozadí nebo jako obrázek. Napadne vás, nebo víte, jaký je rozdíl mezi pozadím a obrázkem? Pozadí napevno, s obrázkem se nejde. To znamená, teďka kliknu pozadí a mám tam nastavený pozadí. Tak pak je tady třeba nějaký svět. Jo, teďka vy si musíte ty obrázky samozřejmě upravit tak, aby byly, oni nekorespondují přesně s tím pozadím. To znamená, že si to musíte trošku... To už je dobrý. Tak, s tím, že angličtináři, němčináři, přírodopisáři, v případě, že budete chtít třeba němčináři, angličtináři nebo jako jazykáři, řeknou do příští hodiny, si připravíte nebo naučíte se 10 slovíček. Těch 10 slovíček na tu stránku dáte jakoby obrázkově. Přes textový pole tam přidáte českou a třeba tu anglickou nebo německou odpověď, rozhážete to. Ty děcka budou dotovat správné odpovědi a aby si to zkontrolovali, nebo v tom zeměpisu, když jste si semka chtěli teďka přidat hymnu, tak se k tomu obrázku nebo k tomu textu dá přidat zvukový soubor. Můžete si nahrát zvuk, nebo si tam můžete vložit přesměrování na jiné internetové stránky. Takže když se budeme bavit o jazykách, vy tam nahrajete slovo, oni na to kliknou, on toto slovo řekne anglicky nebo německy a zkontrolují si vlastně, jestli to, co tam přiložili, je správně. V případě, že budete chtít semka vložit, to platí i pro hymnu, v MP3 můžete to tam vložit, ale můžete si tam vložit, třeba vy řeknete na YouTube, je hezký video o České republice, o Německu a tak dále. Tak máte dvě možnosti. Buď to celý stáhnete, bude to mít giga nebo nevím kolik, anebo řeknete ve škole internet, není potřeba to stahovat, dáme tam jenom odkaz. Jak to tam vložím, ten odkaz nebo tu písničku? Pořád dokola. Máte pravý tlačítko myši a tady máte tlačítko akce. A u té akce se můžete dát tu internetovou adresu www.seznam.cz. Tak, s tím, že teďka v tuto chvíli vydáte tlačítko OK a u toho buď textového pole nebo u toho obrázku v levém spodním rohu se vám udělá ikona, abyste věděli, že tam něco je. Nám víte, že lidi nadávají na školách, že to je hnusný tam, že to tam nechcou, ale my i přes některé odpor na některých školách jsme to tam nechali, protože zase jsme na jiných školách říkáme, my těch hodin naděláme desítky a my už nevíme, kam jsme si ten zvuk strčili nebo ne. Tady víte, že si dáte, a teď nevím, jestli jsou na internetu, jsem si dal na internet nebo ne. Jo, takže vy normálně přijdete a teďka, kdybyste tam měli třeba něco z YouTube, tak se vám rozjede, jakoby třeba film z YouTube o Německu, povídání, vy to pak zavřete, pokračujete dál a tak dále. Takže toto je první možnost. Druhá možnost je zvukový soubor, já tady nemám teda žádný zvuk, já se omlouvám, jsem se tady nemám. Jo, takže normálně takhle tam přidáte zvuk a dala by se tam normálně MP3 a normálně by se tam rozjela při dvojím kliknutím MP3. S tím, že zase některý software to měli tak blbě udělaný, že ten software na to jenom odkazoval cestu. My tu MP3 přidáváme přímo do toho souboru, to znamená, že se nemůže stát, že byste si to doma vytvořili a přijdete se na ten zvuk tam nebudete mít to MP3 skopírovat k tomu, takže vždycky, a když to uděláte doma, donesete z toho školy, budete to mít tady s těma MP3. Tak a ta jakoby třetí možnost je, že tady máte nahrávání. My jsme minule přišli, na minulé prezentaci jsem přišel na to, že tam máme nějaký problém s mikrofonama. Takže vy, když kliknete na to červený tlačítko, tak jestli si pamatujete, jak jste měli na kazeťách rekord, tak vám automaticky se spustí mikrofony buď v té televizi, anebo v notebooku a ten zvuk si tam můžete nahrát. Protože třeba angličtináři říkají, my jedno slovo třeba na internetu najdeme, ale celou větu nenajdeme.
Takže vy si na to kliknete, to začne nahrávat, pak se to změní ve stopku, když kliknete na stopku a dáte tlačítko OK, tak tady se vám teďka objevila nota s CDčkem. To bude slyšet. Jo, potom dvojklikem se to dá zase vypnout. My tu teďka budeme upravovat ten zvuk dneska, takže my to upravíme, pošleme vám pak jakoby novou verzi, mělo by to být slyšet úplně bez problémů. To znamená, že ten zvuk si tam prostě můžete nahrát. Tak máte nějaký dotaz teďka ke zvukům? Tak, proběhneme teda tu lišku ovládací. Tady máte nahoře malovací a ovládací lišku. To znamená, když budete chtít hejbat s objektama, jestli bude textový pole nebo obrázek, tak vždycky musíte být přepít tak na tu šipku. V případě, že budete chtít udělat jenom zvýrazňovač, třeba nějakou řeku nebo něco, dole si nastavíte barvu tloušťku pera nebo třeba hranice České republiky, tak si na to takhle kliknete a můžete mít zvýrazňovač. Nebo zvýrazňovat nějaké věci, které pod tím všechno vidět. Vedle toho máte klasickou tušku, kde si můžete nastavit tuto tloušťku pera až tuhle. Tady vpravo dole máte paletu jakoby tlouštěk pera. Tak, vedle toho máte tušku s hodinama. Pamatujete si, na co ta tuška s těma hodinama je? Dáte si jenom slepou mapu. Třeba si dám tady ještě jednou slepou mapu té Evropy. A vy teďka řeknete, já budu vysvětlovat státy teďka v Evropě a nechcete, aby to bylo celý pomalované, aby ty děcka prostě se v tom zorientovali. Tak vy pomocí té tušky s těma hodinama řeknete děcka, tady je Česká republika leží ve středu Evropy, má 10 milionů 20 000 obyvatel a tak dále a ona ta tuška za chviličku zmizí. A pokračujete dál. Německo, zase k tomu řeknete nějaké informace, aby prostě oni, když se pojedou slyší to zící, se na zpátek, aby tam nebylo domalované to jako malování. Tak, tady byste měli mít nějaký dotaz. Jak dlouho a kde se to nastaví? No. Ne, tady jsme to měli trošku jinak. Poprvé. Takže nastavíte si barvu tloušťku pera a musíte dvakrát kliknout na tu ikonu, kde si potom nastavíte, za kdo to má jakoby zmizet. S tím, že nelepněte se, kdyby náhodou někdo z vás byl jako tak důkladný a začal si měřit ten čas, tak je tam vždycky vteřinu a půl rozdíl. Není to kvůli tomu, že bychom byli blbí a neměli jsme počítat, ale my tam máme vteřinu a půl na to, že vy píšete. Protože vy, když začnete psát text, tak ono vám to nemůže začít mizet pod rukama, že jo? Takže ten software čeká, až já dopíšu a pustím to. Takže teď pustím, teď to odpočítá vteřinu a půl a teprve odpočítává ten čas. Jo, takže když to bude 10, bude to 11,5, když to bude 20, 21,5, 31,5 a tak dále, prostě vždycky to bude vteřina a půl. Ono to jako asi nepoznáte, ale když to někdo měřil, tak je to úplně jinak. Tak, vedle to je klasická guma, to znamená, že všechno, co namalujete, tuškou a tak dále, můžete smazat, zase máte tady různé tloušťky toho pera. Teďka je tady kyblíček. Kyblíček slouží ke dvou možnostem. Takže když tam budete mít text, můžete měnit barvu toho textu. A nebo když budete chtít vylívat objekty, tak můžete si vzít tušku s ocáskem to pero. A když něco namalujete, tak můžete vzít kyblíček a ten objekt jako vylít. Jo, ten kyblíček funguje. Ještě jsou tady pak obrazce, kde tady máte teda čáru, čerchovanou, šipky, můžete si vyměnit barvy, tloušťky, pera a tak dál. S tím, že je tady objekt třeba kolečko, jo, kde prostě je to přesný kolečko a tady si můžete zase ten objekt vylívat. Jo, potom je tady elipsa, tady si můžete nastavit tu elipsu, jak chcete, ale tady, když budete dělat kolečko, tak tady prostě ho nezměníte. Tady bude prostě to kolečko vždycky, přesný kolečko a elipsa. Potom tady máte čtverce, trojúhelníky, pětiúhelníky a tak dále, tak dále. Tak. Vedle toho je ikonka s balónem. Víte, na co to bylo? Vkládání obrázku, který máte v počítači. To znamená, když ho budete mít na ploše, na flešce a tak dále, tak abyste se k němu dostali, tak musíte prvně namalovat nějaký ten objekt jakoby, a pak se do toho vloží. Tak Ačko, textový pole, šipky doprava doleva. Posouvání mezi snímky. Tak, s tím, že tato lišta se dá posouvat, kdyby náhodou vám někdo udělal tady toto, že vám tu lišku někdo schovala, tak my na začátku, když jsme to vytvořili, jsme na to samozřejmě nemysleli, někdo nám to schoval a my jsme ten software museli podinstalovat a instalovat.
Takže teďka jsme se polepšili, máme zobrazit, resetovat pozici plovoucí myšky. Kdyby vám to někdo schoval, máte tam to teďka tlačit. Tak, proběhneme tu volný myšku. Pluskem. Prosím. Nová stránka, šipky. Je to z toho důvodu, kdyby vám někdo schoval ten. Kdo byste se schovali sami. Disketa. Uložení aktuálního stavu stránky. Šipka doleva. Zrácení na položené jsou na ten původní vstup. Na začátek, ano, na začátek, ve kterém ta stránka byla jakoby spuštěna. Ozubený kolečko. Nastavení pozadí a nastavení toho všeho. Vedle toho máte dvě pravítka. Udělali jsme jednoduchý, kdybyste chtěli třeba někdo malovat. Nevím, jestli to pro vás bude použitelný nebo ne. Můžete podle toho jednoduše jakoby něco narysovat. Jo, a tak dále. Úplně jednoduchý. Tak, vedle toho máte kalkulačku. To znamená, kdybyste učili matiku nebo něco a potřebovali něco rychle spočítat, tak nemusíte lovit telefon, aby něco si nehráli s telefonama. Prosím vás, vyvoláváme kalkulačku z Windowsu, není to naša, abyste si nemysleli, že to máme blbě spočítat, to kalkulačka máme z Windowsu. Jo? Kde si můžete přepnout, jestli je to teda vědecká, standardní a tak dále, tak dále. Tak, potom tady máte záclonu. To znamená, vy, když řeknete, budeme učit, nebo budeme chtít třeba, budeme učit, jakoby, aby děcka poznali podle obličeje třeba jméno prezidenta, dáte na každou stránku prezidenta, abyste jako neurážili, že ne, tak pak můžete jakoby odtahovat vždycky za ty šipky, až ty děcka to uhádnou, tak tady si potom kliknete na ten křížek a vlastně pracujete dál. Jo, to znamená, za šipky můžete odtahovat a pak až oni to uhodnou, kliknete na ten křížek, jdete dál. Tato funkce funguje tak, že není, když na to kliknete, ona se neobjeví na všech stránkách, ale pouze na té stránce, na které u toho kliknete. Takže můžete to mít třeba na první stránce, nebo na poslední, nebo na první, na třetí, na páté a tak dále. Tak, potom tady vedle máme, já tomu říkám, černá díra. Takže vy si můžete na té ploše zvýraznit jenom nějakou část, aby ty děcka nekoukaly po celé ploše, a aby prostě jste si byli jistí, že se dívají tam, kde chcete, řeknete, toto je Jihomoravský kraj. Zase, mě se to strašně líbilo, jsem s tím nakousal na školu tenkrát a dostal jsem tam na první škole z Pucung, že to jako je dobrý, ale že ty děcka, když s tím rychle pohnete, že neví, kam jste s tím pohli a nedokážou si ten obraz té České republiky třeba nebo Evropy jakoby představit. Takže tady nás paní učitelka donutila správně udělat průhlednost. Takže vy si právě můžete nastavit průhlednost. Tak to je dobrý. Aby oni viděli ten obrys a že se bavíte o tomhle. S tím kolečkem samozřejmě můžete celou dobu hejbat. Tady si můžete nastavit, jestli to kolečko má být kolečko nebo čtvereček. A tady si můžete nastavit velikost. Jo? Takže máte to tady vždycky. A křížkem to vypnete. S tím, že tato funkce se nedá nastavit dopředu, ale spouštět již aktuálně, když učíte a budete, tak se nemusíte kliknout a vám se tam jako objeví. Tak, vedle toho máte koš. To znamená, že vy tu hodinu můžete udělat tak, že těm dětskám tam dáte buď přesný, jasný, jakoby odpovědi, aby tohle, ale můžete si vyzkoušet, jestli třeba na tím přemýšlel, můžete tam dát třeba odpovědi špatný, kde potom ty děcka můžou vzít tu odpověď a do toho kyble vyhodit. Tak, kdybyste měli nějaký dotaz? Já se dostanu asi kybele. Jak to z toho kyblu dostanu? Asi ťuknu. Asi právě ten kybl právě tlačítko na kyblu. Podobně. Dvojklikem? Ne. 3 klikem. Furt dokola. Pravý tlačítko. No, vy to říkali. Ne, já předtím jsem Já jsem takto se nesvěděl. Když na to kliknete, je to všechny ty podfunkce máme udělané tak, abyste furt dělali dokola to stejné. Dáte pravý tlačítko myši. Zase někdo to dělá totiž tak, že na jedné škole mi řeknou, my je necháme prostě, jak se vyřádí, oni to třeba celý zkazijou a my to pak tím tlačítkem vrátíme nazpátek a pak s tím jdeme trochu po kroku. Na další škole mi říkají, to je blbost, my je necháme, až uvidíme, že tu chybu udělají, tak to s nimi vytáhneme a hned to spravíme. Takže to si musíte už teď jakoby... Tak, další tlačítko, který tady je takzvaný full screen. To znamená, když budete chtít, aby zmizelo jako stránkování a galerie obrázků, tak můžete kliknout na to tlačítko, všechno zmizí, ten obraz se zvětší, aby na to viděli jako tisk z poslední lavice. Tím stejným tlačítkem vy to vrátíte zpět.
Tak, teďka přeběhneme, to vám ukážu, tady je to nahrávání té hodiny, to znamená potom, tady když kliknete, tak začneme tu hodinu nahrávat, za to ukážu, až vám vysvětlím tam ty 4 ikony, co jsou ty poslední. Tak, potom tady máme foťáky, pomocí kterých vy si můžete třeba vyfotit nějaký text z nějakých novin, obrázky a tak dále, který si můžete do té prezentace vložit. To znamená, funguje to tak, že si zhodíte ten software do lišky a třeba budete chtít tady udělat kopii tady z té normální plochy. Jestli budete fotit, budete mít pušené PowerPoint, Word, Excel, Internet, to je to úplně jedno. Takže necháte otevřený to, co chcete sfotit, přesto otevřete ten náš software a kliknutím na foťáku s monitorem se vám vyfotí komplet celý ten podklad, který pod tím je. První možnost. Druhá možnost je, tak já si tady dokonu na seznam, třeba seznam na to tak, a vy teď řeknete, že budete chtít odsud vyfotit jenom tady ten horoskop. Takže si zase otevřete ten náš software, kliknutím na ten foťáček s tím obdélníčkem, se vám ten obrazek, kdy teďka vidíte, že je takový vybledlej, tajem z levého horního do pravého spodního rohu si určíte, co vám chcete sfotit. Jo, to znamená třeba někde, když máte, já teď řeknu nějaké noviny, kde ty noviny jsou vyfocený foťákem, že to není rozdělený text a fotky, že si to tam můžete pobrat, tak si to můžete takhle vyfotit. V případě, že budete chtít udělat vyříznout z této plochy třeba tu motorku, tak si kliknete na tuto možnost a teďka můžete jakoby... Jakože ne obdélník, ale... Můžete si to prostě vystříhnout úplně... Jakože bude zřezat. Tak. Jo, že si můžete vyříznout prostě z toho úplný detail, když budete mít lesník, budete chtít tam vystříhnout strom, tak můžete si takhle vystříhnout třeba strom. Tak, máte teďka nějaký dotaz? Takže to nahrávání funguje tak, že si tady kliknete zase na ten rekord, jakoby na to červené tlačítko. V tuto chvíli se spustilo nahrávání, takže všechno, co tady teďka budete dělat, budete dopisovat, by se mělo začít nahrávat. Tak, s tím, že všechno, co děláte se zvukem, bychom měli teďka nahrávat. Tak, když budete chtít to nahrávání ukončit, my tam budeme ještě dodělávat, teďka na škole řekli, že by chtěli dodělat pauzu. Protože vy, když jakoby kliknete na tu stopku, tak se ta hodina vypne a udělá vám to jeden. Jo, a teďka mám asi na 2 nebo na 3 školách řekla paní, ale mě někdo dojde, na něco se zeptat, já to tam nechci mít, takže pauza, vyřídí si, co potřebuje, spustí tu hodinu dál. Tak, teďka dáme, tady zkusíme napsat zkoušku a zkusíme se na to podívat. Pamatuji si to. Tak, si teďka podívejme na použít. Zkusíme tady spustit. Takže nahrávání funguje tak, že si tady kliknete zase na ten rekord, jako by na to červené tlačítko. V tuto chvíli se spustilo nahrávání, takže všechno, co tady teďka budete dělat, budete dopisovat, by se mělo začít nahrávat. Jo, to znamená, že vy těm dětskám z toho pak uděláte film a těm, co chybí, tak vy se zvukem ze vším všude můžete jakoby poslat doma, nebo to třeba na stránky YouTube, kde ti, co chyběli, tak všechno, co tady budete dělat, když se budou děcka ptat a vy jim to budete vysvětlovat, tak z toho uděláte film. Ty děcka nepotřebují k tomu si stahovat ten náš software, ale z toho se udělá MP4. To znamená formát, který mají všichni v počítači. Oni se na to podívají jak na film. Ještě je možnost, v případě, že byste řekli, chceme to i s obrazem, tak tady je možnost si přidat okýnko z kamery. To nevím, jestli můžete nebo ne. To znamená, že já tam teďka mám puštěný ten obraz toho počítače, ale když si semka dáte webovou kameru,
tak vy si to okýnko dáte semka doprava, aby vám to nezavazilo. A vy to budete nahrávat třeba i s dětskama, s dotazama, když budete stát kousek od té tabule, to bude brát i vás. To znamená, všechno, co na té tabuli uděláte, to znamená, budete psát, přetahovat a tak dále, správné odpovědi, vysvětlovat dětskám, včetně zvuku, včetně obrazu, který bude vidět třeba do té třídy. Takže můžete s tou udělat takový jakoby komplet. Tak, napadá vás teďka něco na zeptání se, já už nic nevím. Já mám dotaz k tomu kolečku na to zvýraznění, jakoby tam To kukátko. To kukátko. To, jo. Jestli jste, jako takový dotaz, jo. Když já učím přírodopis, když si představím, že chci dětem ukázat na květ, tak na něho nějak zaostřím, a teďka bych ho chtěla jako zvětšit. Kdyby šlo, neumíte. Jako, rozumíte, jako, že kdyby to v tom kukátku se dalo pak jako prstama nazvětšovat, jakože řeknu, a ten květ má 5 tyčinek, a prostě udělám zoom a vytáhnu z toho, že tam je opravdu 5 tyčinek. Dívejte, to, co to vy říkáte, mně je jasné, že to máte z nějaké učebnice, kdy to toho zvětší, že? Ne, no jako... Protože to je, tam je to totiž udělaný ten software tak, že na to klikne, to jako zvětší. Já nevím, jestli to bude dokázat, sama můžu zeptat, ale nevím. Jo. Protože to, co vy říkáte, my jsme měli flashové animace taky. A flashová animace byla, že jsme tam něco měli, jsme na to klikli a ono to zvětšilo automaticky. Ale ta flashová animace je tam programovaná od někoho dopředu. Já se můžu zeptat toho kolegy. Jo, on vždycky tak, když něco chce, tak on vždycky se zelená, on nejde na platí. Ale jako zatím vždycky všechno pro mě udělal. My třeba ještě umíme. No to mě tak jako napadlo, že jako takový to jako mikroskopování, jak to říct, prostě... Dívejte, my jsme třeba 10 let dumali nad tím, jak vyřešit kružítko na interaktivní tabuli. No ne, no to nikdo, že jo? Je to složité. Na nové škole v matickové matematice to umí. No dobře, ale elektronicky ne. No ale my umíme normálně. My umíme kružítko, že vezmete, a tady teda sebou nemám, vezmete normálně kružítko s přísavkou, takhle si ho tady zabodnete, můžete malovat. Nikdo na světě to neumí, jsme to neumí. Máme na to patent. Můžu se ještě zeptat, to je záclony. Dá se tam ta záclona nastavit vlastně předem. Záclona vždycky jde předem. Záclona, to jsem říkal, že vy záclonu si můžete nastavit na první stránku, na 5., na 7. Ale tu černou díru si spouštíte až aktuálně u toho učení. Ale záclona a koš jde vždycky dopředu. A do toho kružítka dá se dát to pero? Však ano, my to tak máme. Vy jste říkal, že je takový tuška, jo? Ano, my to máme udělané tak, že tohle je kružík. Když se podíváte, tak tady je přísavka. To znamená, že vy kliknete, normálně přiděláte, tak na normálně se máte to normální kružítko. Nikdo na světě to na interaktivních tabulích ani na panelech neumí. My jsme to teďka před měsícem patentovali. Takže potom, kdybyste třeba ty kružítka chtěli, tak můžeme ty kružítka vám dodat a můžete na tom namalovat. My teďka se budeme snažit ještě o pravítko, ale nevím, jestli to dokážeme. No, my jsme na to 10 let nemohli přijít, protože, já vám vysvětlím proč. Vy všude u interaktivních tabulí, když přijdete, tak můžete malovat 1-5 prstama. Ale jakhle se položíte, a my jsme přišli na to, jak to vyřešit. Prosím. Jako my vám to řekneme, protože my to patentujeme a do toho patentu se pak každý dostane. Je to úplně jednoduchý, ale my máme už teďka udělaný patent pro Českou republiku, ale patentujeme to do celého světa. Jo, protože jakmile to někdo uvidí, jak se to někdo chtít, nebudou to chtít všichni. Jo? Protože toto někdo by to říkali na tisíce školách. My chceme kružítko, říkám, neumíme. Tady máme taky kružítko, já tady vezmu kružítko, dívejte. Jo, já tady mám kružítko, ale to je to, o kterém jsme se před chvílou bavili. Jo, tady máme kružítko, ale všichni neřekli, nás tady to nezajímá, my chceme kružítko zapíchnout a my jsme na to přišli před měsícem, když jsme se setkali s tím kolegou. Tak já jsem šel po schodech, říkám, by nešlo by to dělat, tak nám říká, že šlo. A večer to jsme to měli, večer ho v tom programu hotový. Ale my jsme, nikdo nepřišel do teďka na to, jak to obejít. My jsme náhodou na to šel po schodech, říkám, ty nešlo by to dělat, tak jako jsem řekl, že šlo po 10 letech. A večer mě posílal, že máš to tam ještě vyzkoušet. Jako matematik vidím výhodu v obojí. I tak to, protože vlastně, když obejdu potom děcka, tak ty ostatní vidí, kde je to kružítko jako kdyby zapíchnutý.
A já můžu obejít třídu a samozřejmě vidí výhody i v tom, že tam vezmu to kružítko fyzicky a udělám Oni chcou vidět prej, že jak se to má držet? Vy jste nás viděla, jak jsme to cvičili, celá firma. Vy jste se smáli, že jsme byli zamotaní už dlouho, protože jsme nevěděli, že to chytá, že jo? Ale prostě umíme to a vy jako na to přijde další, my jsme tam stresovat spát takhle vohlej, nemohu se to otočit, ale my to prostě teďka v tuto chvíli umíme. Říkám, jsme podle mého názoru jediný na světě, kdo to umí, nikdo to neumí. Když se chtěla zvat ještě na nabídku těch pravítek, můžete to vždycky vzát taky tady z toho úhlu to nebylo až tak vidět. Jo. De facto ty to je tam pravítko, který je prostě dlouhý, trojuhelník a kružítko. A trojuhelník s rýskou je tam. No to máme v tom našem softwaru. Nebo tam byl... Nedržte, to vám ukážu. Jenom s úhloměrem. Zavřeme kolegu. A vlastně my máme tyto kružítka, čili pravítka. Toto A to by bylo lepší s rýskou, než s rýskou. Ano. Jo, Jako klasický trojuhelník. Všude. Jak to tam dá? Koho? Dvě pravidla. Jako zaraz. No, Mám se dali dělat rovnoběž. Dvě stejné. Tak počkej, a s rýskou to je na přání, jo? Tak, napadá ještě někoho věc, zeptání se teďka, budeme se za chvíličku valit. Mě ještě napadá ty slajdy, jdou dát jako dva na jednu obrazovku, že budou mít jednu menší vedle sebe. Jako, že by udělali dvě děti a pak bych je porovnal třeba, jako si dáme zase. No tak dobře, to si můžete vzít tu stránku, můžete si ho rozdělit nějak. Jako budu mít půl příkladů, že jo, ale můžete jako udělat... kdyby to dělali předtím, pak bych je chtěla srovnat, tak to nejde na vedle. Ne, to jsou takový už, totiž už jsou věci, které se musí programovat. My jsme tam měli, než vyplý flash, my jsme tam měli třeba 30 udělaných, my jsme měli třeba vesmír, a my jsme měli tomu, že jste takhle dotahovali, jak to je matematiku, jste tam dali matematiku, počítali jste. My jsme tam měli zeměpis, vy jste vzali Českou republiku, dali jste do Německa, ona spadla na zpátek. Všechno nám zničili, Pexesa, do angličtiny, všechno pryč. No, ty flashe, ty škoda. On teda kolega zase na to nějak přišel, že to jde nějak odrbat a já to si musím dneska probrat. Vím, že v minulé verzi mě to nějak zapal, já nevím, jestli to bude fungovat. To byly tady ty kvízy třeba. Ale no, nefunguje, flash byl ukončen. Ale nějak mu to jelo, my to musíme jenom probrat jak. Nějak mu to už jelo, nějak na to už přišel. Jo, on je takový, že on se vždycky zavře na 2 dny doma pod očím, tam funguje to většinou. Takže jestli vám napadá vás ještě něco, když byste chtěli potom, když by třeba ten software vás teda zaujal, chtěli jste vám pošlu odkaz, když byste s ním začali pracovat a třeba jste na něco nemohli přijít, zavolejte. Já bych když tak trošku na něj vám udělal ještě jedno. Jo? Protože jak těch informací je hodně, tak si to vyzkoušejte, nemělo by to jít nějak zaseknout, nemělo byste s tím zaseknout počítač nic, vyzkoušejte to, kdybyste třeba řekli ano, chtěli bychom to tak a tak, ale nevíme jak na to, zavolejte, já se mnou zastavím, jak na to ještě jedno. Ne, ale tady, jak to kolegyně natáčí, tak asi to video vezmu a udělám to z toho. Protože my jsme, já jsem začal před 7 rokama dělat návod. Když jsem byl ve 3/4 návodu a přečetl jsem